Passarej ze stáje Vibar už v boxech Lakoral jako poslední zaváděn. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl úvodní do těch letošní sezóny na mosteckém hypodromu cena společnosti Tip Sport. Handicap třetí kategorie na 1400 metrů odstartován. Na startu nepatrně ztratila Manuela do čela dostihu. Přechází Rabbit Power společně s Bakorou na třetí pozici, začíná dostih Passarej, na čtvrté je tam zvnějšku. Top Gun, ten byl také velmi rychle na nohu a pod jiřím palíkem už se dostává vedle vedoucího Rabbit Power. Na páté pozici je tam pak Don't Tell Your Mother, na šesté následuje Jasánek, sedmý na bariéře Admiral 5. Za ním ve středu pole osmá Olinka. Na deváté pozici je to pak Fram, spolu s ním v zadní části pole desátá Manola, která už opustila poslední pozici a propracovává se do středu pelotonu. Na konci zůstávají Chop Chop, Forte a La Coral. Aktéři v kompaktním uskupení míří do oblouku před cílovou rovinou za vedení dvojice Rabbit Power a Top Gun. Za nimi další tandem ve složení Bakora na bariéře, ve druhé stopě Passarej. Na páté pozici stále Don't Tell Your Mother, šestý drží bariéru Admiral 5. Za ním ve středu pole na sedmé pozici Fram, na osmé je tam pak Manola, na deváté následuje zvnějšku se snažící o posun dopředu Olinka. Koně jdou do finiše posledních 400 metrů do cíle úvodního dostihu. Rabbit Power na bariéře s jockeyem Tomášem Lukáškem je v čele dostihu. Středem dráhy je tam pak na pozici Passarej, která se teď dostává na úroveň dosud vedoucího Rabbit Power. Dále je tam progres od Admiral Pieta. U bariéry se snaží Bakora, zvnějšku pak Don't Tell Your Mother a Jasánek. Nicméně je to Passarej v čele dostihu, teď na druhé pozici, Rabbit Power na třetí, Admiral 5, ale už to nestihne a Passarej bude první vítězkou letošní sezóny. Passarej první, Rabbit Power na druhém místě, třetí, Admiral 5, a na čtvrtém a pátém místě tam pak svedli boji Fram a Don't Tell Your Mother. Viděli jsme úvodní dostih dnešního programu cenu společnosti Tip Sport a na úvod sezóny vítězství slovenské stáje Vimar, protože triumf vybojovala klisna číslo 4 Passarej. Jejím sedle byl jockey Adam Florian, který si tak zopakoval vítězství v úvodním dostihu z dne, což se mu podařilo i před 8 dny ve Velké Chuchli. Takže zatím i druhý dostihový den letošní sezóny v České republice začíná vítězstvím jockeye Adama Floriana. Připojte se k největší komunitě sázkařů v Tipsportu a užijte si dostihové sázky naplno v pobočkách, přímo tady na závodišti nebo kdekoliv online. Pokud se u Tipsportu zaregistrujete, dáme vám bonus na první sázky a na vaše favority si vsadíte z mobilu třeba přímo v pedoku. Na TV Tipsport navíc můžete živě sledovat všechny české a mnoho zahraničních dostihů. Tipsport, největší komunita sázkařů.